Co? Kam chceš jet? Dobře, to má tempo. Kde na ten druhý? Dole na vleku. No. Dole na vleku. Takovou dobu čekali, jo? No. Čekají docela dost dlouho. Kam jedeš, člověče? Ten velký, jo, Slano? Konda už má, to už má pěkný video. Co? Ten už má pěkný video. No, vždycky vypadá. Skvělej. A podívej se, přišli Vojta s Honzou? Přijeli, no. Přijeli. Tady tím přejezdem. No. Už mi neviděla, jsem tady koukala na Tonička a najednou se objevila. Vojto, drž si tu kotvu! Oběma! Oběma to drž! Musí koukej na cestu! Zarebáci, malí.